Tak ještě jednou dobrý večer, já se jmenuji Martina Meberková a jsem z iniciativy Bydlet žít. A dnes večer na mě přišla role moderátorky. A dnešní debata se jmenuje, kdy bude bydlení v Praze dostupné. Čili budeme se bavit o dostupném bydlení zejména v Praze, ale také vlastně budeme se bavit o celostátní perspektivě. A musím teda říct, že tato akce se koná, pořádají Ekumenická akademie v rámci projektu Škola Alternativ ve spolupráci s iniciativou Bydlet žít a financuje to nadace Rozy Luxemburgové. A ještě bych vás ráda všechny poprosila, abyste si nezapomněli podepsat na prezenční listinu, abychom mohli prokázat, že akce se konala. Tak a já bych tady první přivítala paní Hanu Marvanovou, která je radní hlavního města Prahy pro oblast legislativy veřejné správy a podpory bydlení. Dobrý večer. Dále Adélu Tykáčkovou, která je mluvčí iniciativy Bydlet žít a zároveň členka iniciativy Sdílené domy. Dobrý večer. A dále Václava Orcígra, který je vedoucí kampaně Praha město pro život hnutí Arnika. A já dám na začátek každému z nich slovo, aby krátce nám řekl určitý úvod. Tak první poprosím tedy Adélu Tykáčkovou, aby nám osvětlila vlastně, jaké krizi bydlení čelíme a na jaká vlastně možná řešení té krize můžeme pomýšlet a alternativy bydlení také. Dobrý večer všem, tak já bych na úvod řekla pár čísel, které vlastně osvětlují to, čemu říkáme krize bydlení. Takže například 80%, to je částka z průměrné mzdy za nájem mimo centra velkých měst. A v samotných centrech to je až 101%. Byt o velikosti 60 metrů čtverečních stojí v Plzni 2,5 milionu korun, v Brně více než 3,4 milionu korun a v Praze 4,8 milionu korun. A když se bavíme o nájmech tady těch velkých, tady bytů téhleté velikosti, tak v Plzni stojí přes 10 000 korun, v Brně 14 000 korun a v Praze přes 21 500 korun měsíčně. Dále si myslím, že krize bydlení není nic úplně nového. Problémy s bydlením tady měly poměrně velké skupiny lidí, ale krize bydlení se tomu začalo říkat až s tím, že se vlastně tenhle ten nedostatek bydlení rozšířil až na střední třídu. Když vlastně se budeme bavit o těch úplně nejchudších, tak 70 tisíc lidí tady je bezdomova a dalších 120 tisíc lidí bydlí v určitým způsobem nevyhovujícím bydlení na ubytovnách a tak podobně. A když se budeme bavit o tom, proč ta krize bydlení nastala, tak tam je několik zásadních faktorů. Může za to podle mého názoru nedostatečná výstavba v některých lokalitách, může za to privatizace, vlastně zbavování se, přenajímání, zbavování se toho obecního bydlení. A určitě za to může také pohlížení na bydlení jako tržní komoditu, vlastně na které se vydělávají velké peníze a na které velké firmy vydělávají podstatné prostředky. A potom určitě tady hraje roli to, že zatím, no teprve teď se to začíná stávat tématem na státní nebo obecní úrovni a to si můžeme ilustrovat třeba na zákonu o sociálním bydlení, který prozatím neexistuje, i když se o něm dlouho mluví. A určitě tady, když se podívám na Prahu, tak určitě tady nějakou roli hrají krátkodobé pronájmy a služby typu Airbnb, které dále stahují byty, které by jinak mohly sloužit k bydlení z trhu. A když se podíváme na to řešení, myslím si, že hlavní zásadní věcí je určitá změna paradigma to v tomhle. Přece se dívat jako na bydlení jako na nějakou zásluhovou věc, jako na něco, co je určeno k zisku nebo ke spekulacím, k výnosu na trhu, ale na základě lidské právo.
a tak je ostatně zakotveno i v chartě OSN. A dokonce česká ústava zmiňuje právo na důstojný život a myslím si, že k důstojnému životu důstojné bydlení patří. A teď bych řekla, vzhledem k tomu, že jsem tady především za iniciativou Bydlet žít, tak bych řekla požadavky, které máme, které by napomohly, které by mohly vést k řešení tady na té krize. Tak určitě bychom měli začít v první řadě s výstavbou, a to s výstavbou obecních bytů se sníženým nájmem. Potom se tady můžeme bavit o nějaké kooperaci s developery, například přesné určení toho, za jakých podmínek se bude stavit a kolik třeba procent z nových projektů půjde na obecní nebo sociální bydlení. Potom je takové další požadavek, který je v českém prostředí skoro prosté slovo, a to je regulace nájemného. Opět je to o tom vyjmutí tady toho bydlení ze sféry biznisu. Dalším bodem je podpora stavebních družstev a komunitních projektů, především komunitních projektů vzešlých z dola. A tady bych se ráda zastavila a představila můj kolektiv sdílené domy, který právě se snaží přinést takovou alternativu z dola. Je to vlastně skupina převážně mladých lidí, kteří se dali dohromady a kteří se pokouší vytvořit síť komunitního bydlení ve společném vlastnictví, které bude nekomerční a kde bude mít právo rozhodovat se o tom, co se s daným objektem stane. A další bod souvisí vlastně s tím financováním tady té výstavby, tady těch věcí, které jsou obrovsky nákladné. A myslím si, že finančně by se na to měli podílet ti, kteří nejvíce získávají na nedostatku bydlení na téhleté obrovské poptávce. A to jsou vlastníci více nemovitostí, jsou to různí spekulanti a tak dále. Takže si myslím, že tady by stálo určitě za zmínku nějaké výraznější zdanění a zabránění spekulací s nemovitostmi. Dále potom v našem programu je regulace cen energií, tak aby byly únosné. A můžeme se zastavit třeba u vody, která je teďka momentálně v rukou zahraničních investorů. Určitě by stálo za to popřemýšlet do tom, co by se třeba stalo, kdyby voda byla vloženě neziskový statek. A určitě, když se bavíme o výstavbě, tak hodně na co se tady naráží je to, že v Praze povolovací řízení trvá dlouho, že je netransparentní a že právě tady tohle to zdržuje výstavbu. Tak určitě by stálo za to urychlit tady tohleto stavební řízení, ale s tím, aby nebyla ohrožena kvalita výstavby nebo urbanistické hodnoty, ekologie a životní prostředí. Potom samozřejmě, jak jsem tady zmiňovala, regulace krátkodobých pronájmů a Airbnb třeba po vzoru západních metropolí. A náš desátý požadavek je praktickým. Je to zakázat realitním kancelářím účtovat nájemníkům provizi, protože vlastně ty služby většinou jdou za těmi majiteli. A potom je teda nefér, aby nájemník platil za služby, které jsou ve skutečnosti poskytnuty majitelům bytu. Tak to je pro tuto chvíli všechno.